Ale jede. Takhle jezdíte, že ve? Povíme vám něco o cestování vlakem. Tak to vypadá lístek. Ano. A jako studentky jsme měli i slevu. Moc mi to neostří, nevím proč. Už dobré, to vidět tady. Vidíte, je tam, že je nám po 25, takže máme slevu. A jedeme z Antibes do Biot, což je jedna zastávka a platili jsme 3,60. Za 3 lidi. Za 3 lidi. A objednala jsem to francouzsky a rozuměli rychu. Tam nějaká pasažérka se na nás kouká. Nešťastně. Co to za Madame, comment ça va? Qu'est-ce? To mluví, včera to nemluvilo. Tady můžete vidět, jakou to jede rychlostí, i když jedeme hned do další městečka, vesničky, takže to asi fakt moc rychle nepojede. Protože kdybyste natáčela na druhé straně, bylo by to Je to hezký zima. No dobře, no. Tak prejste tu druhou stranu. A půjdem dolů. Tady to bude hezčí. Tak tam za těmi keři je moře. A tamhle vidíte, jak se to jmenovalo? Carré. Port de Carré. Tak jo, tak už vidíme moře. Čekal bych, že je to tak rychlost našeho rychlíku. Možná i víc. se ještě nestihlo rozjet. Protože dřív, než se to stihne rozjezd, tak to zastaví. Taková tramvajka. A jelikož v noci pršelo, tak jsou ty okna tak uslychané. Tady si můžete přečíst. Co tam to nezaostří? Asi ne. Počkejte. Píšou tam, že nemáte nikdy vystupovat z vlaku, když tam není nástupiště. Takže to není jako vesnice, se nám nezastavuje, máme zpoždění. Ne. Hej, když to zastavím mimo mašinu. A než vystoupíte, tak prosím vás, počkejte, než to zastaví. Co? Už jsme tady. Jsme tady. Biot. Tak, musíme mačknout ten. Ne, paní vysmáčka před tebou.
Tady máte na jízdenky. Na karty anebo na jízdenky. Odjíždí. A tady ten pán to asi nestihne. Vidíte, taky jsou tady grafity, ale tohle je asi to je na objednávku. A už jsme u našeho kempu. A ten je tam, jak jsou ty vlajky, jestli jsou vidět. Náš kemp se jmenuje Bhlach.